zda to nebo to. Kdo by to neznal, tak jde o to, že prostě byste mi tam dali různé otázky, 2 otázky a musím si mezi těma 2 otázkami vybrat jednu. Doufám, že tam budou nějaký dobrý otázky a ne žádný kraviny a jdeme na to. Zlobivá, no asi ta hodná. Zlobivá bych nechtěla být. Tak. No jako kdybych byla kluk, tak asi jo. Televize nebo mobil? Televize. I když jsem na mobilu hodně často, tak spíš televize. Utírat prach nebo žehlit? Žehlit, protože mě víc baví žehlení od malička, protože si můžete se a koukat na televizi, to mě vždycky zaujímalo. Venčit psa nebo psát úkol? Psát úkol, protože jako ráda venčit psa, ale kvůli tomu výtahu, protože se bojím, že se zasekne. Takže radši jdu psát úkol, kde jsem v klidu, teplíčku a v ochraně a nemusím se bát, že se zasekne ten výtah. Kdo je lepší, Proxy nebo Premy? Oni to jako myslí Madrox, jako kanál. Proxy, protože Proxy je tam spíš živější, ale zase Premy je takovej klidný a takový inteligentnější tý kameře, ale já bych dala Proxy. Tak jo. KFC nebo Mekáč? No, dala bych asi to Mekáč, protože tam mají McChicken, dobrý hranůlky, hambáč a takhle. Ale zase KFC má i dobrý B-Smart, ale to je skoro stejně jako McChicken. A protože v KFC mají dobrý hranolky, takže asi dám Mekáč. Jako předposlední je Twilight Saga nebo Harry Potter. Tak jako já bych dala třeba Harry Potter, ale zase Harry Potter v těch posledních dílech nic jako hezkého není, takže já dám Twilight Saga, je to tam živější a tak. A jako poslední máme hovno v hlavě nebo hovno? Já nevím, tak hovno. Asi hovno na hlavě, protože si to třeba umyju, nebo si sundám jako kapesníkem, takže asi hovno na hlavě. No, myslím, že jsem si to vybrala dobře. Doufám, že se vám to líbilo a čus.